Čau, vítám vás u nového videa a v tomhle videu budeme hrát Retail Company Simulator Prolog. Je to opět zadarmo verze téhle hry, samozřejmě tady už máte i dole napsaný, je dostupná plná verze téhle hry, už stojí nějakých $13, něco takového. Je to na hodně podobný styl jako hra, kterou jsme hráli jménem Tobacco Shop Simulator, omlouvám se, nemohl jsem si chvilku vzpomenout, ale my jdeme opět hrát moje oblíbený styl her, neboli simulátory. Takže můj se bude jmenovat Juraketa, protože raketa, jakože raketový obchod, jakože vtipný. Takže dáme si tady, vypneme si tutoriál, protože my už ho nepotřebujeme, už jsme zkušení. Já si tady rovnou, protože to nechci mít takhle uprostřed jak žabař, protože už jsem zkušený simulátor player, tak si tady rovnou takhle postavíme všechny ty věci. Já si rovnou takhle skočím k počítači, podepíšu smlouvu s tady s tím růžovým a žlutým krátkým tričkem. Teď si jdeme do trhu a koupíme si zde žlutý, růžový a ještě k tomu, abychom ho nemuseli kupovat tady ten kabinku. Tím jsme koupili všechno, co na tenhle začátek budeme potřebovat. Takže tady ta hra je hodně rozdílná pro mě. Tahle věc je hodně důležitá, že nemá inventář. Člověk tady nemůže nosit víc věcí, v tom případě asi tady nebudou ani zloději. Jako je ta hra podobná, ale vůbec jako nemůžu jako říct, že je úplně stejná, ale je hodně podobná. Takže já bych tady takhle začal skládat kabinky takhle do toho. Aby takhle vždycky přijdou, tady bude jedna, tady třeba bude druhá. Když tak to potom přesunem, kdyby se mi to nelíbilo. Tady tohle bych asi taky přesunul, tady se mi to taky moc nelíbí, mi přijde, že jsem tady takový utlačený. Takže já bych si to dal takhle sem. A takhle ten počítač bych si dal takhle sem. A jestli se nepletu, tak bych měl být schopný tady probíhat a mám takovej pracovní ten. Takže já myslím, že jsme teď připravení na to otevřít můj obchůdek. Takže přistupte blíže. Ano, paní kámo. Vy jste si ustřihla tričko. Vy potřebujete nové tričko. Paní, vy potřebujete nové tričko. Jo, to je určitě tím, že nemám název. Dáme si Juraket. Ne, u produktu není stanovená cena. Lidi, já jsem normálně no brain. 15. Ne, proč se to tam nedalo, ta cena? Musíme to rychle nastavit, jinak oni si ty trička koupí za hrozně levno. To ne. Takže teď musíme tohle dát za 14. Schválit. Dobrý. Fuj. To by mohl být fakt průšvih. Už tahle paní si to koupí asi za $4. Za $5. Co čumíš? Budeš nejlevnější zákaznice, která tady u mě kdy byla. Táhni! Ještě ti budou vracet centy, tyjo. Abys být vděčná, že jsi tady vůbec mohla nakoupit. Dobrý den, paní, vy potřebujete nové tričko? Ano, jděte se ho zkoušet, já budu s váma do kabinky, takhle, co vy na to říkáte? Sluší vám, krásný. Tak, račte přistoupit k mému regálu, tak, zaplať. Hele, paní, co říkáte na 28,99? Baťovky fungujou. Baťova cena 99 na konci ceny, to funguje na lidi, že panám? Až užijte si vaše nový trička. Neříkám, že vám možná budou trochu krátký. Ne, paní, bude vám sednout jako letý. Sadím se s váma, co chcete. Takže my musíme jít nakoupit další tričko, musíme si přihodit. Už nám pomalu začínají ale jistě docházet. A nesmíme vůbec zaostávat. Takže Gčkem si ho tady hezky položím. A hezky si tady už dodáme i žlutý trička. To mi ani nestojí za to si to nechávat, jedno tričko. Já už jsem bohatý, vidíte, jsem se $22, to je hodně peněz, to je nějakých. No, nevím teď kolik to přesně, ale to. Tak, $22. Dám ti 21. A dám ti
Ne, to ne. To ne, takhle hodný na tebe nebudu. Dobrý den, pane, vy jste v kvádru, vy budete Men in Black, na vás radši nebudu zkoušet baťovku, vám to radši vrátím přesně, abych tady ještě dneska byl. Tak a přistupte blíž, je plné regály, krásné kabinky, račte vstoupit k nám, pane, dobrý den. Aha, já se vás zvu. Dobrý den, pánové, ano, jděte spolu do té kabinky. Nechcete mi něco říct, pánové? Dobře. Ale přistupte blíže, pane. Pro mě hlavně, že mě utratíte, nic víc mě nezajímá. Tak, $30 krásných. $30. Každý tak přemýšlel, já jsem úplně tupej. Jak když jim dávám ten, jak když jsem jim dával tady menší cenu, tak to je kolik dají oni mě. Já jsem si dal o ty setiny mí, no to si děláte srandu ze mě. Ale tady jim vracím, takže tady jim vrátím 71. Budu na všechny hodnej, že se mi to fakt nechce třídit ty bankovky, budu vám upřímnej. Takže tady, pane, hezky. Hele, paní, máte zajímavý styl chůze, máte hezký oči, ale to nebudeme řešit, já si tady hezky od vás vezmu prachy, vy mi dáte přesně a tuhle chvíli já si krásně můžu koupit novou smlouvu, podepsat tady z B a D byl Bullbeer, ty to je DM, HN, ČN, místo HMK, dobře, nebudu soudit nikoho, já si tady hezky podepíšu smlouvu, hezky si tu koupím na trhu jejich trička krásný a hezky si tu rovnou koupíme dvojitej stojan. Nemám peníze, jsem Schwarz, ale máme nový trička, až skáču radostí. Takže já zde takhle dám svůj regál opět vedle, hezky, aby byly hezky veskládaný. Takže jsem grafické se západem slunce, a to se lidi poperou, to vám říkám. A to bych sadil své boty. Mluvám se, pánové, budu potřebovat trochu. Ajaj, nedal jsem tam cenu. To je blbý. Musím to rychle vyhodit a rychle jít nastavit ceny, jinak skončím špatně, protože když se to, já to dám za 30 hezky a ty půjdeš za 13, ať je to dobrý. Tak, za 12, ne, to ne, ať nežeru, ty kráso. To, já potřebuji taky něco jíst, lidi to. Aha, oni už tady jaksi nemají, si určitě budou stěžovat. Naval, prachy. Ty krása, já ty úrovně jedu fakt teď, ale do prtínka musím dokoupit klasický trička. Já vůbec nestíhám, já jsem si možná neměl podepisovat tu další smlouvu. To je hodně musím rychle doplňovat, jinak. Hezky si berte, jo, aha, to byl crop top, proto to bylo tak krátký, když jsem říkal, že je to krátký. To je crop top, aha. Dobrý den, madam, ano, kupte si další crop top, samozřejmě. On to teď frčí, víte, tak ano, přesně. Takže já tady hezky to. Ne, není tam fronta, se plete, pane, myslím, že to tričko vám krásně bude ladit, ano. Myslím, že váš styl nošení, oblečení je velmi podobný. Ano, dobrý den, madam, máte taky krásné oči. Myslím, že máte krásné oči i vzadu. Tak 14. No paní, myslím, že vám to tričko teda úplně nebude sednout, ale ne, bude vám krásně slušet, nebojte. Že by si se ho neměla kupovat, ne, myslím si, že no, už máte smůlu, ne, budete mě vypadat tak prase. Tak, další madam, dobrý den. Vám, jo, samozřejmě, že vám to tričko bude. Co? Že je malý? Ne, není, věřte mi. Ale já vám tady hezky takhle, vrátím takhle penízky a nashledanou. A já tady s krásně plným regálem, plným regálem konču den. A takhle krásně s hroznýma účtama, kde jsem prodělal hodně peněz, tak se s váma loučím pro tenhleto video. Doufám, že se vám tohle video bude líbit. Pokud jo, nezapomeňte dát like a odběr. Já se s vámi pro tenhle díl loučím. Pokud byste chtěli další díl, tak mi určitě
napište a řekněte. Já se s vámi pro tenhle díl loučím a čau!